Čau lidi, tady je Mrčík a vás opět vítám u dalšího dílu Let's Play ze hry Fallout New Vegas. V dnešním díle začneme trošku jinak, než jsme plánovali na konci minulého dílu, protože se vydáme jinam hledat nového šerifa do Primu. Teda ne právě do Primu, ale vydáme se ho hledat do vězení, do věznice, kde snad se nám na někoho podaří narazit. Takže vydáme se ke Goodspringskému zdroji, odkud bychom to měli mít trošku blíž. No, a podíváme se do té věznice. Myslím si teda, že by to bude docela zajímavý, protože nás tam asi moc rádi neuvidí, ale při troše štěstí tam najdeme, nevím, třeba nějakýho bachaře, který by to rád vzal. Takže jo, přímo za nosem. A myslím si, že nás tam navádí ta šipečka, jakože nás tam opravdu navádí, takže sprintem. Jinak ptali jste se mě, čím sprintu. Ano, opravdu sprintu levým shiftem, ale je to díky modifikaci asi Project Nevada, ale teď se nejsem jistý. Myslím si ale, že to je právě z té Nevady. Není tady náhodou něco nahoře? A nic tu není. Tak jo, jdeme dál. Co to tam je? Vidím nějaké nepřátelé. Potichu, jsou červení, takže asi kamarádi to nebudou. Ve skrytu, proplížíme se za autákem. Víte si mě bambitku? Upozornění. Vy chci říct, že si mě všimli. Na takovouhle dálku, jo? Děláš si ze mě... Fuck off. Tak to jako... Sorry, ale tak jak je to možný? Verze English. Jak je možné, že se mě na takovouhle vzdálenost všimli? No takže hned na začátku a umřeme. No tak to je teda pěkný. Takže zpátky, Goodspringský zdroj, jdeme za nima, protože jako tohle vůbec nic takového, to je zrada teda. Jak nás tam jako mohli vidět na takovouhle vzdálenost, hajzlové. To jsou teda bastardi. Ale máme tu něco prázdná lahev, blá, kufr. Harmonika. Tak jo teda, se. Sama ptákovina. Takže proběhnu to tudy a navádí nás to opět, jo, takhle. No, schválně se tam budou zase ty naši kamarádi, jo, jsou tam zase, tak běhaj zlové. Teďku už se s vám párat nebudu. Hoď tam ten dynamit, yeah. Bastardi. Co jsi říkal? Tu máš, ti dám. A utíkej, utíkej, sprintuj pryč. Získá na negativní reputace, wow. Vac. Nějak jako 4%, máme zlamanou tu pařátu, jo. Aha, tak ne, no. To jsem nechtěl přijmout. No, tak to jako nepůjde. Fajn, tak zblízko, bez míření. Proč ne? Jedna rána a je po něm. Tak, pár zkušeností, ukaž mi, co máš za buchočku. Brokový náboje, beru nábojnice, beru. Počkej, já jsem nechtěl vzít všecko. Vůbec ne. Nevím ani co jsem asi od ní vzal. Dobrá, podívám se na ty zbraně, protože myslím, že mám nějakou brokovnici, či co? Odiv prašnou gangstra. Modifikace. Nic. Kušuj. Vzal bych si spíš, nebo spíš bych se chtěl podívat na tu brokovnici, kterou bych si rád opravil, určitě. No, a jak to tak vypadá, tak se vydáme někam. Co to je ten? Jo, to je ten plamenomet. Vydáme se někam, kde můžeme prodat naše věci. Kombinéza Voltu 21, necháme si ji na památku, že jo? A váží nám jednu libru. To je v pohodě. Kočičí oko, jet, hydra. Potřebuji něco, co nám... Potřebuji nějaký ptákoviny, co nám trošku... Kvasnice, ale to asi nepotřebuju. Tak jo. Takže, vracíme se zpátky. Navrhuji asi do Sloan. Navrhuji se stavit v Good Springs. Možná bychom mohli najít i nějakou krabičku, možná nechat to v bejváku toho doktora, ale nebylo by od věci najít si někde nějaký bejvák už konečně, nebo spíš zasloužit se o nějaký bejvák, kde bychom mohli ukládat naše věci, že jo? Protože přece nechci sebou tahnout furt ten plamenomet, i když jsem ještě nevyzkoušel, co? To je škoda. Proč jsem ho nevyzkoušel? Sakra. To je škoda, ne? Je úplně stejný jako, no není úplně stejný jako...
Jo, je to takový ten těžký plamenomet, jako byl ve Falloutu 3. Jasně, nebudeme plejtovat municí, která je drahá. Naopak, uhrá do salonu. Prokecneme babu. Něco prodáme. Je. Yeah. Ringo. Čus, Ringo, hele. Ty mi to moc nepomůžeš. Trudy, tebe jsem hledal. Jo, jo. Ukaž mi, co prodáváš. Skvělý. Takže, hele, já ti potřebuji prodat nějakých pár ptákovin. Dolary si necháme, ty asi nic neváží, ale něco si za ně určitě bude moc koupit. V každém případě, 10mm pistolu je docela v dezolátním stavu, nechci. Nepotřebuji revolver Magnum, to si nechám. Málo nábojů, ale jakože to se jen tak nevidí, takováhle zbraň, takováhle bochočka. Cowboy Repeater. Jo. Tohle si necháme určitě. Tohle jsme vzali určitě také z nějakého toho prašného hajzlíka. V každém případě já tolik dynamitu nepotřebuji. Já ti jich dám třeba... dám ti jich 12. Necháme si jich 15. Jo, ty nemáš prachy. Aha. Jo, tak to máš blbý. Furt nic? Ještě bych to viděl třeba na plazmu, pistol máme dokonce. Ty vado, máme do ní co střílet, máme ty jo i náboje. Ty jo, tak to musíme použít jiný zbraně než ty jo, furt jenom tu naši. No toto. Dobrá, necháme to být a možná ti prodám i tuhle tu srajdu, která je slabá. Konec, fajn, hele, měj se, čus, mizím pryč. Jdeme za doktorkem, protože já se podívám na své končetiny a bojím se, že jsou trošku dost zlámané, takže uhrá pryč. Odsud. Najdeme si zase bývák doktorka. Myslím si, že to je tamhle ten bývák přímo naproti nám. Je takový ten na vyvýšení, takže myslím si, že to je on. Pěkný u vlaječky. Co to je za vlaječku? Těžko říct. RNK to není. Těžko říct. Vezíme pryč. Rychle za doktorem, ať nás dá do pořádku. My konečně můžeme pokračovat dál, ať se nezdržujeme zbytečně. Takže, doktore, kde seš? Kde tě máme? Dětku, vylez ven. Hele, dobrý, ale potřebuji... Pomoz mi, doktore. Dobrá. Daj mi 50... Tomu teda nedám ti... Nedáš mi 50, tak já tě budu muset dát sám. Ale aspoň mě dáš do pořádku trošku. Tak, super. Hele, nemáš něco na prodej? To je ono. Takže, Stimpacky určitě. Dám ti za to dynamity. Jo, 1260 za tak. Dám ti za to... takových 13. Necháme se jí 10. 1065, to je blbý. To je dost blbý. Dynamit s dlouhou za plnou šňůrou. Ten má větší poškození. Ukaž mi, kolik má. 71. Tohle má poškození taky 71. Ale... váží mnohem míň, nebo tady váží 10, počkat, 10 jich váží 690 libry, nebo váží 1 690 libry, protože to by bylo docela rozdíl, počkej, podíváme se. Tak asi 1, tyjo, to není možný, wow. Hele, předválečný prázdnej nechce, nepotřebuji, proti necháme policijní obušek, nechci, určitě ti dáme, ještě jsem viděl někde tady předválečný prachy, nepotřebuji vůbec. Nepotřebuji ani Stex Gecko na to taky dlaky, nepotřebujeme si Silenced stišenou zbraň, taky nepotřebuji, protože mám málo nabojů do ní. Dáme ti třeba ještě takový plazmou pistol, to si musíme vyzkoušet. Tyjo, furt 933 zátek, hele, kamaráde, na to nemáme. Tak to udělám jinak. Co tak? Lepší? Ale 303 zátek, to je dost, to se mi dávat nechce. To uděláme ještě jinak. To uděláme ještě jinak. Tak. Optimální. Ozáření. Nepotřebujeme se zbavovat ozáření. Mizíme pryč odsud. Tak. Času jsme tu zabili dost, takže hurá pryč. Good springs.
data, Goodspringský zdroj a začínáme pěkně náš pochod k věznici, aby jsme to dneska vyřešili. Tak, a já si hlavně vyzbrojím svou postavu nějakou trošku lepší zbraní. Máme tady simple shotgun, tu jsme myslím používali, to je ta na dvě rány. Nebo dokonce na jednu snad. Jo, jenom na jednu, to je blbý. To není úplně praktický. Máme tady laserovou pistolku, klasická, stará, dobrá, kterou známe z Falloutu 3. Vypadá úplně stejně. Ale pozor, pak tu máme, no moc toho nepobereme, když tak něco bude muset vyhodit. Nebo někam schovat plazmovou pistol. A tu jsem právě, jo, to taky vypadá velice podobně. Dobrá, ještě si teda vezmu vyzkoušet tu. Jo, mohl jsem mu prodat ještě tuhle tu pistolku, tu vzduchovku, nebo co to je. Já bych měl mít ještě nějakou zbraň, nemám. Cowboy repeater, to je možná ono. Krát, že do toho nejsou náboje. Jo, to je pahustě, to zaměřování. Každopádně nebudeme se zdržovat, běžme. Doufám, že už nás nikdo nebude zdržovat. V každém případě myslím, že jsme tady nechali jednoho mrtvoláka, který by měl mít u sebe nějaký vybavení. Přece jenom tady ho vidím, asi ne, je to on, nebo to je ten druhý? Tábor prašných gangstrů. Jo. Hydru určitě beru, to se nám bude hodit. Pistole, nechci pistole, ti nechám oděvtit, taky nechám západní část táborak, nechci přečíst poznámku. Zaměř do stripu. Aha. Zajímavý. Léčivý prášek. To si určitě udělám. Určitě. A steak z Gekona můžeme taky udělat 4. To se dá prodat. Dá se to sníst. To se vždycky hodí. Beru. No to je mi jedno. Už jsou mrtví, tak co pa. My asi možná ani nebudeme moc dobrý. Možná budeme taky neutrální. To se ještě rozhodneme. Každopádně skřínka, vodka, ha, někdo tam schovával, když to asi pak stejně vyhodíme, pro nás to akorát bude tížit. Ještě rychle tady proběhnu tohle ten bejvák jejich, kde tady vidíme nějaký bedinky. Nic. Beru náboje, Russian gangstři, to mě netrápí, to jsou hajzlíci, takže ty o to obrat můžeme. Jinak na obzoru bychom snad měli mít i tu věznici, v každém případě nic moc nevidím. Ale tak daleko to být určitě nemůže. Hop. Možná až za tím je skalisky. Ukáž, no vypadá to, že jo, tyjo, až za skalisky. Je to pěkně schovaný. Tady vidím nějakou tu trať. Nějakou dráhu a vidím nějaký nepřátelé. Přátelé nebo nepřátelé. Pro jistotu, jeden nikdy neví. Máme velkou obtížnost, nechci umřít, nechci to hrát úplně od znova, takže hajzlíci, pojďte. Vyzkoušíme zbraň. Co to dělá, tyjo, taková divně to nějak rachtá, respektive to nerachtá. Wow, naladuj to tam. Auč, auč, auč. To bolelo. Počkej, čím tě rozstřílíme na cucky. Kam zdrháš teďko ještě? No, vydá 57%. Puf, puf. O, a byl spopelněn. Na místě, tyjo. No, a pěkně hořel. Tak, co máš u sebe? Tyjo, cigarety, zajímavý, že neschořel. Dynamit. A taky, no takyhle věci jsme už zvyklí. Psychozátka, beru všecko. O, úroveň 4. Tak. Určitě, co chci. Budu chtít... opravování, určitě, na 20. Budu chtít otevírání zámku, ale budu chtít taky vědu třeba, že jo. Tak to dáme na 15, takhle dáme ty pěkný číslička, řečnictví na 35, obchod na 35, boj bez zbraně, nebudem bojovat bez zbraně, protože to je nevýhodný. Otevírání zámku, to se nám bude hodit určitě, anebo spíš ty palné zbraně, 100% radši palné zbraně. Tak, máme na výběr nový perk. Takže můžeme si vzít akademika, nebo přibyly nám tady 3, akademik, kanibal, a nebo porozumění. Akademik. 3 body navíc, to je dobrý. Wow.
Kanibal. To už jsme myslím měli, ale moc jsem to nepoužíval, přišlo mi to takový blbý. Neprakticky, protože to healování bylo fakt pomalý. To je dobrý tohle, to je taky dobrý, ale já bych vzal to akademika. Myslím si, že to se nám bude určitě hodit. Hotovo, jdeme dál. Určitě, rozebereme tě, neboj se. Beru všecko, břitvu, ne... Wow, to má... Co hezký. Nábojnice, Steampack, yeah. Vezmeme si něco k jídlu. Mentaty zrovna ne, maso megamouchy, nuka kolu si dáme, plod sudko, kaktusu, psí maso, aby jsme se dali trošku dohromady. Co se děje? Proč nemůžeme chodit? Neseš příliš velkou zátěž, jo, mi říkáš. Nám něco se sakramensky zmenšilo. Wow, fuj, jak to, že nemůžeme chodit? Košme, co máme? Obecné, mě nezajímá, já potřebuji stav, protože mě něco efekty. Psí maso mi snížilo sílu. Maso megamouchy mi snížilo sílu. No fuj. Tak jo, počkáme nějakou chvilku, nějakých pár hodin. Ale co se dá dělat, protože nebudeme určitě ze sebe vyhazovat žádnou výstroj. To jako vůbec. Já už to vypadá, že to přešlo, ale v každém případě tma. Takže vidíme velký prd. Jo, ale to je dobrý vědět, že se může opotřebovat, teda opotřebovat, že se může snížit naše síla po požití masa megamouchy, to je zvláštní, ale vypadá to, že jsme se k něčemu dostali. Jo, a je to nápravné zařízení. Takže, první věc, ukládáme. Určitě. No a já si myslím, že pěkně to teda svítí. Radio Černá Hora. Poslechneme si, co? Mohli bysme. Slabý. Slabý signál. Něco se nám to teda drnkalo, ale... Že by to byl nějaký zázrak, to se říct nedá. Brána otevřená. Jsem čekal, že to bude zamklý, ale nic. Můžeme... Nápravné zařízení. O. Rozbít světlo nejde. Wow, vidím nepřátelé, ajajaj. Někdo po nás tří, ou. Daves. Daves nás nemá rád, koukám. Co si zač, hajzlére? Jako silák docela. Já si musím dát něco k jídlu. Nebo umřem brzo. Takže, psí maso ne, vyčištěná voda určitě. To je dobrá věc. Body života, ksandelí, čerstvé jablko může být. Takže musíme se dávat bacha, protože některá jídla nám jakoby nepříjemně ovlivňují naše staty. Což je blbý. Zkusíme kočičí oko, jak uvidíme. Ooo, to je hustý. Wow, Magnum Revolver opravíme. Protože máme tři, tak určitě opravíme. Beru. Beru. Tak, ale to je hustý, tohleto vidění. Zbraně. Máme revolvery. Ho. Máme i náboje. Zkusíme si Magnum. Wow, vypadá to docela zajímavě. Magnumka. Nebezpečí. Někdo nás zmerčil. Počkej, stačí kliknout jedničku a hned se hýlujem. Pohoda. Jdeme dál. Tyjo, tohle vypadá hustě, ale teďko vidíme. Jo, máme klíč. Dostaneme se dovnitř. Fuck. Zastřel ho. Jednu, druhou, třetí. Napal to do něj. Nepárej se s tím. Au! Někdo na mě běží, ne, někdo na mě běží. Au. Já nemám rád ty, co bojují na blízko, protože mě vždycky dostanou. Mizni. Ty mě netrápíš moc, za stolik. Ty jo, taková blbá zbraň. Ne. Plazmová má kolik poškození? 18. Laserová má poškození, kolik tam bylo? Dělej, přepni se, 10. To je málo, strašně. Shotgun na blízko, na dálku určitě ne. Magnumka má poškození kolik teda? 23, to ona má fakt nejvíc jako z nich. Cowboy repeater málo nábojů. No tak, nějak to nevidím. No, hlavu ještě mi rozbijete. Ty vado, co to je za zradu?
Jakože bez těch zbraní je to blbý, no. Jo, a počkej, kde jsme teďko? Aha, a už vím. Jsem si to neuvědomil a totiž mi to došlo. Já použiju ten revolver asi. No, to je klasika, tyjo, to je dobrý. To je rachtačka jako prase tohle. To je dobrý, tyjo, náboj moc nemáme, ale dává to damage jako prase. Určitě zátku, určitě pistoli, beru, nábojnice, beru. Vylezte ven, protože nejste jediný. Já se podívám, kolik mám stimpaků, jako jestli jich můžu pár vypotřebovat, protože jsou strašně drahý a určitě 15. No já si dám radši H2O. Může být. Steak z Gekona si můžeme dát taky. Nás dá trošku dohromady. Jo, ale nepřebili jsme si. To je blbý. To může rozhodovat o našem životu, o naší smrti. A láduj to tam. No, přesně to. Ne, ten mě netrápí. Mě trápí tenhle. Co na mě běží s tím obuškem. Ještě jednu mu dej. Nalep mu tam úplně. Tak, je po něm. Negativní reputace. Tak to je nepříjemný. Když po mně jdou, sakra, tak co jako víc by mohli chtít. Taky musíme dávat bacha, protože i při Vatsu dostáváme damage. Takže nesmíme moc riskovat. Já radši mizím pryč, ať si oni přijdou za mnou. Naladuju to tam. No. No, au. Oni stříjí po sobě? Nebo to se mi jenom zdá? Jakože něco mi nepříjemně ubírá životy, ale jejich střelba mi teda nepřijde, že by to bylo to, co mi tak. No, asi jo. To je jedno. Jo, dáme to, to tam. Tak, pojďte. Hele, vidím tě. No, dobrý, je po něm. Tyjo, nějak si úplně nemůžu zžít furt s tím ovládáním, jak mi to přijde takový. Musím furt překlikávat třeba na ten dynamit zrovna a tak. Jakože fakt ještě v tom úplně nechodím, no. Odstřel ho, proč nemůžeš střílet, no konečně. Klikám, nic, tyjo. Čertovem, každopádně naše kočičí oko se opotřebovalo. Beru všecko. Všecko se dá prodat, čepice s brýlemi. Oh. Určitě beru náboje, beru baseballku, neberu. Tohle si nech. Tak. A teďko, co uděláme teď? Dal bych si ksandrový kořen. Určitě. Body života plus jedna, to se hodí. Steak z Gekona. Dáme si steak z Gekona, protože ten docela dobře hýbuje. Takže dáme si steak z Gekona. Schválně, když počkáme. Ale nemůžu čekat, když jsou nepřátelé poblíž, tak. Fakt? To je jako fakt? On tady celou dobu stál? Koukal? Ne, počkej, ty hajzle jeden. Tu máš. Sekuriťák, jo. To víš, že jo. Si nech pro maminku tuhle. Tak, opět. Veverčí kousky si dáme. Steak z Gekona. Jo, máme to asi možná kvůli tomu, že máme zlomenou hlavu. Jo. Ale tím plýtvat nechci. Já se podívám do toho centra, protože tady byl nějaký týpek, který je hodný. To je von, tebe hledám. Co si zač? Myers. To je pravda asi, co? Dynamit, maso beru. Terpentín si nech. Beru všecko. Potom žádná. Přebíj si. A jdeme dál. Takže nejdřív musíme teda vyřídit pár chlápků, který nás chtějí zabít. Čau, baby. Jedna, druhá, třetí. Musíme se asi nejdřív dát body tyjo, do střelných zbraní, protože bez toho to nepůjde. A do léčení, aby jsme se co nejlíp a nejefektivněji dokázali léčit. Minutka, no už nechci. Je tu někdo? O ta zlomenina hlavy. Nic moc.
To je jedno, mě po mě někdo střílí, to mě trápí víc. 5%, jako, to je pravda, my jsme zranění. Au, a docela dobře mě střílí. Udělám jinak. My si k tobě doběhneme. Jen počkej, kam pak se hrneš? 34%, hned je to lepší. Nic. Málo bodů. Akčních. Au. Ten mi dává dost, jo, to je strašně, jak mají damage. Wow, a je tady víc. Přebí si. Opět nás bolí hlava. Jo, je to výzva, hele, oni se po mě hází. To se mi nelíbí. Druhá, zabíj ho už. Ještě jednu. No, vydaj po něm, každopádně já potřebuji trošku zdrhnout někam pryč. Protože po mě něco hází. Nízké AB. Vedle. Je čas přepnout na laser. Starý dobrý laser. To je ono. Tak pojď, kde pak seš? No tamhle už tě vidím. Tamhle. Další. Druhý. Trefa, ale jako slabota docela. Trefit jsme se trefili, ale slabo to. Já tě rošlehám. Se neboj, nechopalka, kamaráde. Na mě nemáš. Možná ta zbroj by byla dobrá, tyjo. Když nevím, lehká zbroj, potřebuji nějakou těžkou. Je to, co mě ubrání před vším. Tady vidím jedno. Pak tě máme. A už mě zbystřil. Jen počkej, kamaráde. Se na tebe trefím jedno. A možná ne. Ne, zmizel. Ne, je tam furt? Já teď. Teď ji dostal. Jako na takovou dálku bych potřeboval střelečku. Plejtvání nábojem, a to ne. Půjdeme si to trošku blíž. No, to víš jo. Nic takovýho, potřebuji nahoru. Kudy? Ani vac nefunguje. V každém případě vidím ho tam, nebo teda vím, že tam je. Ale. Něco po mně hodně nebezpečně střílí. Co to je? Ty jeden hajzle. Au. To bolelo, to hodně bolelo, já jsem ale umřel. Fuh, takhle zblízka jako to už mi nedělejte. Kde tě máme? Ty nahoře. Mizím pryč. Jdeme za tím dědulou, protože... Tady už radši bejt nechci. Ještě furt se mu nemluvíš? Mluv. Furt nic. Dobrá, no, tak ještě jdeme ven. Vypadá to, že tu ještě mám práci. Zkusíme skočit sem nahoru. Uvidíme, jestli tam něco najdeme, nebo někoho najdeme. Rozsvítíme si drobet, protože nic moc nevidím. Kousek leguana, všechno beru, jet, všechno. Bedna beru. Tady všechno tady rozeberu a postřílim. Všecko se nám bude hodit. Určitě pití, jídlo, všechno budu muset prodat. A sehnat za to nějaký steampacky, protože jako bude to docela zajímavý. Jestli to tímhletím tempem jako půjde i dál, tak to bude hodně hustý. Takže hurá nahoru. Tady by taky nikdo neměl být. Tak se tam podíváme, jestli tam něco mají. Kašlu na karmu, vůbec neřeším, hele. Jako jestli chceme přežít, tak bude muset... Vidím to. Rad away, rad x, radši bych bral zátky určitě taky. Hasák, no, beru. Radši bych bral
nějaký Steampack, no, ale lepší než nic. Ty jo, nevím, jestli jsem tam nepřehlídnul náhodou nějakou bedničku. Ale těžko říct. Jo, taky jsme jim psali, že v tom vězení, cel blok B, no, co se bojím tam vlézt, že v tom vězení bylo na zemi něco speciálního, já jsem to přehlídnul. Takže určitě se tam vrátím. Jsem si tě tak lek. Ustřel mu tu palici. Takyhle nemám rád, který tady chodí. Toto ani ve Falloutu 3 moc nebylo, tam na nás vlastně lezli zblízka jenom, víceméně jenom ty mutanti. Co chceš? Střílej! Ježiš, proč to nestřílí? Buď mi blbne myš, nebo to nestřílí. To je hodně špatný, protože já nemůžu střílet. Tak znovu. Zajímavý, myš mi neblbne. No sakra, jak je to možný. Tak znovu, hele, tamhle vidím. No, do pravý paže. Tak mu ustřelíme, že on vykrvácí. No, když blbě se nám střílí. Tak to je lepší. Tak jeden, druhý. No tak, střílej. Úplně mi jedno jak. Jenom o to, aby se zabil. Nebo to uděláme takhle. No tak ne. Au, to nepůjde. Ježišmarja, tady byl. Tyjo, umíráme častěji, než bych chtěl. Tak znovu. Tebe vyřídíme jednoduše. Běžíme. Vac to vyřeší. Tak, rychle jednoduše, ani nás netrefil. Klíč beru. Nábojnice beru, pistoli nechci, to si nech. Fúha, ty jo, bylo to teda zajímavý. Dvakrát jsme stihli umřít, nebo třikrát, než jsme ho vyřadili z bitvy. Dynamit, špiná voda, beru. Prázdný lahve, si nechte. Bývák, nic. Mě říkají, že jsme tu něco nemysli, a jo, mentaty beru. Ale něco tu ještě musí být, zamčená skřínka, no vida. Ne. Jo, je to tam? Nic? Bohužel. Tohle jsem přehlídnul. Málem, kova brinka. No, bereme. Se dá prodat, určitě. Šrot neberu, nepotřebu. Schéma prachová nálož to může hodit. Beru zátky, docela do zátek, 173, super. Šrot nepotřebu. Senzorový modul. Dá se prodat, určitě. Budu to muset brát víc toho šrotu a všelijakých takových ptákovin. Protože se to dá dobře prodat a já teďko asi budu docela dost potřebovat zátky, minimálně teďko na začátku. Víc než bych si myslel. Takže určitě se nám každá věc bude hodit, která se dá dobře prodat. No. Jsme venku. Ale furt tu máme nějaký nepřítele. Tuto vede kam? Cel blok A, no tam se podívám později. Já potřebuju tady všechny, a nebo ne, já tady ukončím. Já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. Trošku nás bolí hlava, ale to si asi na začátku, nebo ještě možná mimo záběr hodím do pořádku, trošku se vylečím, pak se vrátíme zpátky a vyřešíme to všechno v příštím díle. V každém případě pište komentáře, lajkujte, sdílejte, odbírejte. Nezapomeňte lajknout moji facebookovou stránku Mirček LP. Pokud máte zájem, tak se přejděte do mojí steamové skupiny Mirček LP. A to je asi ode mě všechno, takže díky a zatím zdarec Mirček.